Takže čau lidi, tady Matěj ze Skunčop.cz a dneska vám tady budu ukazovat svůj nový merch, který už dneska bude dostupný na Skunčopu. Udělal jsem teda mikiny, trička a čepice. Vybral jsem teda dvě barevné možnosti, a to bílou a černou u triček. A u mikin budou pouze černé a u čepic budou pouze žluté. Místo potisku jsem vybral nášivku, která teda vydrží o dost víc oproti potisku. Je to dost kvalitnější, vydrží to o dost víc praní a celkově to vypadá za mě o dost líp. Všechny teda tady produkty jsou dostupné v různých velikostech, od XS po XL, takže podle mě každý si může vybrat. A teď vám tady teda ještě ukážu jednotlivě ty produkty. Takhle tady máme černý tričko. Pak tady máme ještě druhou variaci a to je bílá. Tady máme mikinu bez kapuce, takže se v ní v zimě budu jezdit o dost líp, nebude tam překážet ta kapuca a bundu přes to, je to úplně ideální. A pak jako poslední tady máme takhle čepici baseballovou. A na všech těch produktech ten design je úplně stejný, jenom na ty čepici je o trošku menší a zvolil jsem teda barevnou kombinaci modrý a fialový, která se mi fakt jako hodně líbí a jsem s tím moc spokojený. Děkuji moc, že jste to koukali až sem, doufám, že jsem vám tady představil ten svůj merch dost dobře. A pokud budete mít zájem, tak určitě koupíte na skunčop.cz, budu moc rád a moc mě tím podpoříš. A děkuji moc, čau.